Krásný dobrý den. Dnes se spolu vydáme prozkoumat starou pruskou pevnost, která je ukrytá v hlubokých lesích, vzdálenou jen asi 15 km vzdušnou čarou od českých hranic. Prusko už samozřejmě neexistuje, nacházím se tedy v Polsku, konkrétně v Dolnoslezském vojvodství, kousek od obce Stříbrná hora. Stříbrná hora je ne název obce, ale i impozantní pevnosti, kterou společně navštívíme. Tento monumentální komplex, postavený v 18. století, je jedním z největších svého druhu v Evropě. Pevnost nebyla nikdy dobyta, avšak po necelých 100 letech ji opustil poslední pruský voják a přestala tak plnit svůj původní obranný účel. Vyrážím tedy do pevnosti představit vám tento unikátní architektonický skvost s bohatou vojenskou historií. V příjemné vstupní kanceláři jsem si zakoupil vstupenku do pevnosti. Stála mě asi 300 korun a máte na výběr buď putovat po pevnosti individuálně nebo s průvodcem. Stavba přede mnou je donjon, jedná se o největší budovu v této pevnosti a tam právě mířím. Paráda. Tohle se mi opravdu hodně líbí. Doufám, že se tady nestratím. Mají tu i parádní odpočinkovou místnost, kde se na televizi můžete podívat na historii této pevnosti. Ty brďo, to je fakt dobrý. Pozor, nízký strop. No jo, v podzemí bývá vlhko, proto je tu odvlhčovač vzduchu. Už takhle na první dobrou musím říct, že je tady v pevnosti spousta místností, ve kterých se můžete dozvědět zajímavé informace o Stříbrné hoře. V pevnosti naleznete i takové malé dětské hřiště s prolezačkami. No a skvělá věc, kterou jsem ještě nikde neviděl, je tady ten kozomat, kde si pravděpodobně můžete koupit nějaké papání tady polské zrno pro kozy, které tady pravděpodobně někde jsou. To bude pravděpodobně pruský král Fridrich II. Veliký, který tuhle pevnost nechal postavit. Dneska je tady trošku mrtvo, asi protože jsem tu mimo sezónu, ale to vůbec nevadí. Zde na vrcholu donjonu si pojďme říct, z čeho se pevnost skládá. Máme tu donjon, což je hlavní budova pevnosti, následují 2 forty, jejich esplanády, 6 bašt a 2 vzdálenější pevnostky. Z důvodu ohrožení Slezska, které bylo k Prusku připojeno v roce 1742 po skončení první slezské války, inicioval Fridrich II. Veliký úhlavní sok
císařovny Marie Terezie výstavbu této pevnosti. Stavba započala roku 1765 a dokončena byla v roce 1777, tedy o 12 let později. Na stavbě stříbrnohorské pevnosti se podílelo na 4 000 dělníků, převážně z tehdejších západoněmeckých zemí a také z Čech. Což je poměrně zajímavé, protože vy jako Češi jste součástí Rakouského císařství a stavíte pevnost svému největšímu protivníkovi, tedy Prusům. V případě války měla kapacita této pevnosti čítat 3800 vojáků. Kapacita však mohla být navýšena až na 5000 mužů ve zbrani. Co se týče dělostřelectva, to zahrnovalo 264 houfnic, kanónů a minometů. Dokonce tu máme i miniaturní skywalk. A tady dole jsou ty kozy, o kterých jsem mluvil. Tohle bude asi nějaká mílka, protože nepředpokládám, že tady v okolí bude nějaká hora, která má 2222 metrů nad mořem. Tak ještě poslední pohled do centrální části donžonu a půjdu se podívat dál po pevnosti. Do historické střelnice se nedostanu, protože je zavřeno. Tady jsem objevil vstup do podzemí, ale pravděpodobně tu není žádné světlo, takže nebude nic vidět. No, tak to je solidní. Tohle by měl být pohled do odvodňovacího kanálu. Brána do horní bašty a příkop. Zajímavá expozice stavebních strojů, které se využívaly při stavbě této pevnosti. Tak tohle jsem teda taky ještě nikde neviděl. Plošina pro vozíčkáře, která vede k modrému dělu. A jsou tady i koule, kdyby si někdo chtěl vystřelit. Některé části pevnosti jsou dost poničené a i vytopené. Každý fort měl svoji vlastní studnu, pekárnu a pivovar. Chovali se zde i domácí zvířata, jak můžete slyšet v pozadí. Skladovací prostory mohly uchovat potraviny a palivo na minimálně 3měsíční obléhání. Křest ohněm zažila stříbrnohorská pevnost v roce 1807, kdy do těchto míst dorazila francouzská armáda vedená Napoleonovým bratrem Hieronymem. Těžké boje o pevnost ukončil až Štýrský mír a pevnost tak zůstala nedobyta. Bojeschopnost pevnosti byla udržovaná až do roku 1850, kdy bylo Prusko nucené uznat územní celistvost Rakouska. V roce 1867 armáda pevnost opustila a tím skončila její vojenská historie. Od té doby sloužila pevnost také jako střelnice, hotel nebo prázdninový rezort pro vratislavskou policii. V období druhé světové války zde byli vězněni polští důstojníci.
Dnes zde najdeme například ubytovací prostory, muzeum, kino, historickou střelnici, dětské hřiště, kantýnu, záchody a světe div se i traily pro horská kola. Opouštím hlavní pevnost a moje kroky budou směřovat k fortu Malý Chochol, který podle všeho není v úplně dobré kondici. Vydal jsem se zajímavou cestou okolo pevnosti a musím říct, že na podzim to tady hraje všemi barvami. Je neuvěřitelné, jak je Stříbrná hora rozsáhlý komplex, protože všude po své cestě na Malý Chochol nacházím zbytky opevnění. Dorazil jsem k fortu na Malém Chocholu, který je celý obehnán poměrně hlubokým příkopem a jak je možné vidět z obrázku, tak z fortu zbyly už jenom ruiny. Člověk si ani nedokáže představit, jak komplexní muselo být opevnění tady na Stříbrné hoře, protože všechno je už pod nánosem zeminy a pokryto vegetací. Fort na Malém Chocholu je trošičku mladší než hlavní pevnost. Byl vybudován v letech 1770 až 1777 a ten systém opevnění se táhne ještě v délce několika set metrů až na vrchol Velkého Chocholu. Tady názorně můžete vidět, jak se leze z pevnostního příkopu. Opouštím Malý Chochol, myslím, že pro dnešek už bylo dost všemožných pevností, ale než se rozloučíme, mám pro vás ještě jedno místo, které by určitě neměli minout milovníci zaniklých ozubnicových železnic. Dorazil jsem ke Stříbrnohorskému viaduktu, přes který vedla ozubnicová železnice. No a já se zkusím vyškrabat nahoru na viadukt, abych se mohl podívat, jak to tam teďka vypadá. Viadukt už je v poměrně špatném technickém stavu, ale pokud se podíváme, tak stejně jako pevnost je vybudován z těch červených cihel. Místní ozubnicová dráha byla zprovozněna na začátku 20. století a měla dva úkoly. Za prvé převážet turisty a za druhé svážet rudu z místních dolů dál do vnitrozemí. Místní zubačka fungovala pouze něco málo přes 30 let, protože již v roce 1934 byl železniční svršek demontován a železnice zanikla. Tady na viaduktu bývalé zubačky se naše cesta po Stříbrnohorské pevnosti pro dnešek uzavírá. Jak pevnost Stříbrná hora, tak i její okolí má opravdu co nabídnout každému nadšenci vojenské historie a architektury. Těším se na naše další dobrodružství, mějte se fajn a nashledanou.